Audius Papa Dasana. Kde je Dacan? Já ho nevidím. Kde je? Tady je, ale už ho vidím. Už ho vidím. Tady je. Jo, nevidím. Tady je. Pozor, už to spadne. No, mám. Pojď tu. Nepatří Dacana. Ano, musím spapat Dacana. Mám velký hlad. Nebo nějaký hlad. Mám velký hlad, musím spapat. Nemám nějaký hlad. Dobře, tak nebudu papat Dacana, no. Dacana je fuj. Se nepapat Dacana. Fuj. Nepapat Dacana. Dacana je fuj. Dacana je fuj. Dacana. Ale počkej, ještě mi řekni, jak se jmenuješ. Ty ne, jmenuješ Dacan. Ty se jmenuješ... No. Ne, nebude. A jsou Dacanek. Ty se nemenuješ Král ze nahodou? Ha, tam. Král se jmenuješ, no. Dacanek. Ty jsi velký Dacanek. Nesmíš bát se, tatínka. Ještě velký Dacan, ale to je ale Dacan. To je ale Dacan, asi ho budu muset papat. Dacan na jednoho. Můžeš papat Dacan. Dacan je fuj. Dacan je... Dobře. To je nejký Dacan. Zuby si nám vyláveš. Jak to spínkat, jo? To tady, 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 pomoc! On dal prsten za Dacan. Prsten za Dacan. Kde jsi ho sebral, Dacan? Kde jsi ho našel? Jaký velký prsten má, je. Velký, ukáž? Ty budeš hajat. Nebudu hajat? Budeš hajat. Dobře teda, no. Já mám spinkat, já nechci spinkat ale. Mám spinkat. Já mám spinkat. A počkej, ale tak musím jít dát pusu přece na dobrou noc, ne, když mám jít spinkat. Mám spinkat. Dobře, už jdu. Ty chceš prsten? Tak počkej, na, tady ti dám prsten. Tak, to máš. Velký. Dej ještě pusu, ale no. Ano, už jdu. Proto. Ano.